Ahojky, tady Rajneesh, já vás vítám u kafíčka. Doufám, že vy už máte svoje kafíčko připravené taky. Možná jenom nějaké malinké, abyste mohli v noci spát. No a já už tady mám připravené padlé anděle. Tak uvidíme, co nám chtějí říct. Co? Tak na to mrknem. Tak který ho vytáhneme? Tady ten mi chodí. Tady ten a ještě jednoho. Tak. Padlý anděl Aleš. No, to první, co mě hned jako k němu napadá, je, že má jakousi soustažnost ke smouky a řekněme, že smouky jsme měli včera, takže ještě možná máte uchovanou tu věštbu v hlavě. Pokud ne, možná by bylo fajn si pustit nejdřív tu věštbu. A protože tady se nám Aleš ukazuje ve své tělesnosti, ve své kráse a on má takhle krásně ty křídla, která nechává zářit, nechává je tak jako jemně vyzařovat svoje světlo, ukazuje nám celou svou postavu, která má své chyby, má i nějaká zranění, ale přitom stojí velmi klidně a upřeně se dívá do přítomného okamžiku. Možná je to ten stav, který v člověku vznikne, pokud dovolí vlastně se nechat okouzlit, nebo řekněme okouzlit tím, co vyjevila ta věštba smouky. Když dovolím sobě zářit svoji přirozenou krásu, když nějakým způsobem posílím své tělo. Podíváme se, co tu máme dál. Mark. A padlý anděl Aleš a padlý anděl Mark spolu tvoří sexuální spojení. Jednak Mark je umístěný vlastně v Joni a dívá se skrze ní do světa. A jeho intuice je velmi otevřená, má hodně ženskou přijímající energii. Ve spojení s padlým andělem Alešem a s jeho křehkostí a jemností dochází ke spojení dvou jako velmi jemných energií. Není v tom žádné vynucování, je tam ochota nechat věci plynout. A i z tohoto spojení pak samozřejmě může vzniknout velmi vášnivá energie, která oběma pomáhá vlastně v tom napojení. Zároveň tím, že Mark má hodně té duchovní energie, tak vlastně on nepopírá vůbec svoje fyzické tělo a ani vlastně potřeby toho fyzického těla. Znak, který je tady v rohu, odkazuje ke zdobení a také po okraji té joní jsou takové drobné perličky, které představují poklady, které vlastně skrývá v sobě to ženství. Když se podíváme na syntézu těchto karet, tak se vám to možná zdát nebude, ale Máťa je vlastně takovým floutkem, který sedí na zábradlí a pokuřuje z cigarety a on prostě je spokojený a cítí se velmi dobře ve svém těle. A mně chodí, že Aleš představuje tu část nás samých, která je lidská a která má nějaké své potřeby. Mark představuje víc ty duchovní a přesto ten Mark jako kdyby spojoval tyto dvě karty v tom, že já můžu žít svůj bohemský život, mohu ho žít jako každý druhý a neznamená to, že bych ztrácel něco ze své duchovnosti anebo něco ze své křehkosti.
že obvykle tu cigaretu, která je tady samozřejmě nějakým symbolem, vnímáme jako takový hledání svobody nebo prokazování nějaké mužskosti nebo nějaké role, ale vlastně ten Máťa je v souladu se obrazem sebe sama. On se nesnaží být krásnější, než je. On přijímá svoji výjimečnost. On přijímá svoji křehkost a přijímá svoji duchovnost. Tak, já se na ty karty ještě naladím. To, co mi tam přišlo na začátku důležité, než jsem přišel k Markovi, byly ty stíny za křídly toho Aleše. Tím, že Aleš nechává vyzařovat to svoje světlo, tak on nepopírá ty svoje stíny. On je jenom prosvětluje. On jim dovoluje vystoupit. Trošku mi chodí říct, ono se to moc nenosí. Ale na druhou stranu, s tím Markem a s tím přijímáním, když přijmu svou slabost, ještě to neznamená, že budu akceptovaný druhými lidmi. Zajímavé je, že Aleš má šestku, Mark má sedmičku. Šestka je tady schovaná v Máťovi, plus jedna je sedm. A tu jedničku vnímám jako jedinečnost. Ještě jednu kartu pro upřesnění, ale přijde mi, že karta, kterou jsem vytáhl, už nemá k tomu předešlému co sdělit, že už to je jenom potvrzení toho, že všechno potřebné bylo vyjevené. Takže to tak nechám a budu se těšit příště. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí a jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.